Čusbus kaktus lidi. Tak tady Venda. Po dlouhé době vás zase zdravím u nějakého videa a tentokrát to bude pár easter eggů. Takže nejdřív budou 2 z Google a pak mám jeden z mapy.cz. Tak začneme Googlem. Musíme si napsat Gravy. Omám se. Napíšeme si Google. Dneska jak nemyslí. Google. Měl bych nám tady objevit Google Gravity. A tady na té druhé straně, když na to najedeme, tak tady klikneme na Zkusím štěstí. Chvilku počkáme. Počkat, už se nic nebude dít, ale najednou nám celý Google spadne. A teďka cokoliv do toho napíšu, třeba Minecraft, příkladu, tak všechno, co se nám vyhledá, nám spadne takhle k tomu. A můžu tam psát pořád třeba Tor třeba, já vůbec nevím, co to je. A vidíte, pořád nám tam něco padá. A teďka tu budeme mít ještě další easter egg. A to je tentokrát... napíšeme si... Tenhle smažeme samozřejmě. A napíšeme si... Počkejte chvilku, já jsem to... Chci vzpomenout. Jo, tady. Zerg Rush. Chvíli počkáme. A začnou nám tady padat očka. A postupně nám tady všechno začnou ničit ty očka. Vidíte? Můžete se dolů podívat. Tady vám postupně přilédnou další očka, která to budou také ničit. Tak to by bylo asi všechno. A můžeme se přesunout na mapy. Takže dáme si mapy. Omlouvám se. Tak dneska jak nemyslí. Dáme si mapy.cz. A do vyhledávače map normálně bychom hledali místo. A do toho si napíšeme Počkat ještě. A vidíte, objeví se nám tady takovýto bombardér. A s tím tady můžeme takhle lítat. Můžeme pomocí šipek ho ovládat. A můžeme lítat všude, kde nás napadne. A pak si ještě sem do vyhledávače můžeme napsat. Mám se. Jak se to je? IDF. Ne. ITKFA. ITKFA. Teďka se nám to bude chvíli načítat. IDKFA. Se nám to nechce načíst. IDKFA. Jo, a už nám tady máme. Tady takovýto zaměřovač. A když zmačkneme CTRL, tak to tady můžeme bombardovat. Takže třeba tady poletíme, kam bychom mohli letět. No, tady zrovna nepůjdeme. Letíme se zpátky tady přes moře. A můžeme bombardovat, co nás napadne. Třeba Krym. Jdeme jim tady pomoct na Krym. A takhle tady můžeme krásně bombardovat. Tak a to už je poslední easter egg. A já bych se s vámi chtěl rozloučit. Takže čus, bus, kaktus.